Hej. Tak, dobrý den. Čus. On je Bob A a to je já Bobek. jsme nějak noví youtubeři. No, Bohužel. No, něco vám o sobě řeknu. Proč mi zrovna říkají Bobek? Protože jsem malej, nevychovaný. debilní, labilní, dementní. Já to jmenuji za ní klidně. No, to je dobrý. Jsi čurák, no ještě. Na tom se shodneme. No a mám rád hodně věcí. Trávu. To ne už. Mám rád žlutý kamilky, zlatý Marlbora, Dunhilky, červený Marlbora, red whiteky, Routky. ne, routky ne. I like routky. No, na to, že kouřím jako kretén, už asi 5. rok kouřím. Tak ještě žije. No, za prvý, ještě žiju. A jsem docela dobrý sportovec, mám rád kulturistiku. Kozičky. A chtěl bych ještě tak nějak říct o sobě, narodil jsem se v Bořovicích, 2000, rok samozřejmě. No a nějaký ty čoveny, co už vám říkat nebudu. Ne, máma za tebe dala 2000. Ne, to je moc zdrávo. Jmenuji se jinak Vojta, moje přezdívka je Paci, no další přezdívka Dement, Kreten a pak je Bobek. A Bobek mi říkají, no to jsem říkal. No a asi můj největší vzor je Nejfake, Aty a Petan Games. No a ještě mezi koníčkama, tak mám rád štvaní učitelů, kvůli tomu dělám opravky. A vidím to tak, že no asi propadnu po druhý. Ale to už se neřeší. A mám rád BMX, MTB, Street, no jumpy už ne, ale mám rád Street hlavně. Jenom pro pochopení, to jsou triky na kole, takový pičoviny. A no, teď vám řekne něco Bob. Takže čus, já jsem Bob, pravým jménem Fanda. No, přezdívky mám Bob, vole, pak Funny Frank, ale to fůra. Mezi koníčky zařadím asi koloběžky. Jeden čas jsem taky jezdil na kole, naučil jsem se bunny hop a hopa. A pak takový 108D, ale spíš to vypadalo, jak když jsem si rozbil hubu, ale to se neřeší. No, pak nevím, je mi 14 let, narodil jsem se jako tenhle muž v Horovicích. Taky 2000 rok, samozřejmě. Ne, máma za ní dala 5 korun. No, ty vole, za tebe nedal ani hodit, vole. Tak já jsem levnej, že jo. No, moje vzory je Nejfake, vole, ten Peťange, no, to je všechno, vole, ten tvůj druhý, ten čurák, to nevím ani co je. A ty. No jasný, no, tak. Ty vole, prostě víš co, je to bledý s náma. Já jsem taky propad samozřejmě, už jsem propad, už zpátky do sérii. S tímhletím čurákem budu chodit na Ainu, takže to bude úplně největší prdel. Jak ty Buzeratrix spolu budeme chodit, vole, na Ainu, samozřejmě. No jasný, no, máme kanál, tak doufám, že tam... Který se bude jmenovat Bob a Bob a Bobek. Bobek. Možná tam bude i TV, jo, ale na to sáte. Protože jsou TV twitcháci, vole, to jsou největší homouši celého internetu, vole. No dobře, trošku. No jinak, jestli se vám toto video asi líbilo, tak dejte like, nějaký komenty, o čem bychom mohli natáčet. Nějaký vlogy, vole, vzpomínkový touch, vole, a takový pičoviny. No, teď se předává od YouTube. No, sdílet to už je nějak mi jedno. Nějaký odběry. To vystříhneme. To vystříhneme. No a já nevím. A byl bych rád, kdyby se nám dávali nějaké otázky a potom bychom je mohli nějak jako zveřejnit. A my bychom na ně odpovídali. Samozřejmě. A byl bych rád, kdyby těch dislikeů bylo méně než lajků. Přesně. No, tak to je asi tak nějak všechno, no. Tak zdar. Čus, mějte se. Tady Bobek a tady Bob. A tady jsou.